Celá soutěž probíhá zajímavou formou a zapojují se do ní všichni členové klubu. Spočívá v dramatizaci čteného textu na jevišti. Vybrali jsme si knížku Dominika Lanzmana Bez frází a bez YouTube, protože je to takové téma velmi aktuální pro dnešní mládež hodící se. A podstatou je knížku zkrátit natolik, aby ji předvedli, zdramatizovali v pouhých 15 minutách. Zjednodušit děj knihy do několika minut a předvést ji na pódiu vyžadovalo aktivitu všech soutěžících. Primárním byl především výběr knihy. Myslím si, že se nám povedlo vytáhnout z té knížky maximální podstatu a také, že jsme to hezky zvládli zahrát. Výběr knížky i celého scénáře byl z větší části na mě, ale mám už takové režisérky, které se taktéž podílely. Jednou z nich je Sofie Machová. Tak já jsem se podílela tím, že jsem do textu ještě zakomponovala citáty na konci. No, naše úloha byla taková, že jsme vlastně hráli dva kamarády, kteří se dívají na videa na YouTube, na nějaké prostě youtubery, co hrají Minecraft, a měli jsme to v textech. Vlastně paní učitelka nám je udělala a ta Sofča s tím pomohla. Každý člen týmu měl při vystoupení svoji roli známého sportovce. Já jsem hrála Vladimíra Šmicera, neboli fotbalistu. Tak pro mě asi nejtěžší bylo to se do té role vžít. Tak já jsem hrála roli maminky, která se snažila ty děti vlastně dostat ven od toho počítače, nejsou furt zalezlí doma na tom počítači, na těch hrách. Hrála jsem Terezu Kmochovou, lyžařku, která bohužel neslyší. Já jsem hrála plavkyni Barboru Závadovou a vlastně tam šlo jenom o to, abych jako ukázala, co všechno jsem dokázala. Já jsem hrál Radka Brunera, sice nerad běhám, ale měl jsem zahrát ultramaratonce, který rád běhá a trpí Bechtěrovou chorobou. Nepřej si, aby to bylo snazší. Přej si, abys byl lepší. Buď lepší! Radost z úspěchu v soutěži měl i autor knižní předlohy Dominik Lanzman, kterému se žáci se svou prací pochlubili. Karel Soukup, televize Polar, Bruntál.